drobných neviditelných částeček. Představovali si, že atomy jsou nedělitelné, liší se od sebe tvarem a velikostí a neustále se pohybují. Domnívali se, že vlastnosti těles vyplývají z vlastností atomů. Například, že voda se skládá z hladkých atomů vzájemně po sobě klouzajících, pevná tělesa z atomů drsných nebo pevně navzájem spojených. Zatímco kdysi badatelé okolem roku 1900 takovýto model atomů. Atom je malá kulička z řídké kladně nabité látky, v níž jsou rozptýleny záporně nabité elektrony, asi jako rozinky v pudinku. Vykonávají kmitavý pohyb a přitom mohou vyzařovat nebo pohlcovat elektromagnetické záření, například světlo. Nová a správná na tomto modelu byla myšlenka, že atom je složen z částí záporně a kladně elektricky nabitých. Také velikost a tvar atomu zhruba odpovídaly skutečnosti. Rozložení kladného náboje v celém objemu atomu bylo však nutno experimentálně ověřit. Pokusy brzy ukázaly, že Thomsonova představa neodpovídala skutečnosti. Jiný anglický fyzik Rutherford užíval k výzkumu atomu rychle letících částic alfa, kladně nabitých tělísek s hmotností značně větší, než mají elektrony. Částice alfa vyletovaly z radia. Při průchodu kovem se každá částice alfa odchýlila o jistý úhel theta od původního směru. Tato odchylka byla sledována podle záblesků, které každá částice vyvolala při dopadu na vhodné stínítko. U většiny částic byl úhel theta velmi malý. Ale některé se odchýlily značně, i o 150 stupňů. Rutherforda to velmi překvapilo. Rozborem mnoha naměřených odchylek dospěl roku 1911 k závěru, že uprostřed každého atomu je nesmírně malé, kladně nabité jádro. To odpuzuje letící částici alfa a odchyluje ji od původního směru tím více, čím blíže k němu míří. Většina částic alfa proletí folií poměrně daleko od všech jader, proto se nejčastěji pozorují malé odchylky. Kdyby byl správný Thomsonův model, vznikaly by jen zcela nepatrné odchylky. Pokusy to však nepotvrzují. Existence nesmírně malého kladně nabitého jádra v atomu je základním, dodnes platným výsledkem Rutherfordových pokusů. Pozornost fyziků se na delší dobu přesunula na elektronový obal atomu. Objevu těžkého jádra fyzikové nejprve zkoumali planetární model atomu. Představovali si, že lehké elektrony obíhají kolem jádra obdobně jako planety kolem Slunce. My dnes tento model snáze pochopíme podle oběhu družice kolem Země. Družice je k Zemi přitahována gravitační silou Fg a při vhodné rychlosti obíhá kolem Země po kružnici. Zažehnutím motorů může ovšem získat vyšší energii a přejít na libovolnou trajektorii dále od Země. Okamžitou energii družice znázorňujeme tímto důležitým grafem. Když například raketové motory brzdí, energie družice klesá, energie E se tak různým způsobem spojitě mění. Zcela obdobně si fyzikové představovali planetární model atomu, konkrétně atomu vodíku s jedním elektronem. Atom je však velice malý, elektrostatická síla Fe je značně veliká a elektron by musel kolem jádra obíhat velice rychle. Ale pozor, elektron je elektricky nabitá částice. Podle zákonů klasické fyziky by při takovém pohybu rychle vyzařoval energii jako malá anténa. Každý atom by se v kratičké době zhroutil. Víme však, že atomy jsou stabilní. Pro tento rozpor a ještě další nedostatky musela fyzika planetární model opustit. Dánský fyzik Bohr vyslovil roku 1913 odvážný předpoklad, že elektron v atomu se může pohybovat pouze po určitých trajektoriích. Při tomto pohybu nevysílá elektromagnetické vlnění a jeho energie zůstává konstantní. Bohr navrhl pro atom vodíku matematický model, z něhož vyplývají poloměry R kruhových trajektorií a hodnoty energie E. Index N se nazývá hlavní kvantové číslo. Nejnižší energii E1 má elektron při pohybu po nejmenší dovolené kružnici poloměru R1. Říkáme, že elektron je v základním stavu. Excitovaným stavům odpovídá vyšší energie a pohyb po kružnici většího poloměru.
Pohyb po dovolené kružnici může trvat relativně dlouho. Přechod do stavu s jinou energií je náhlý a je doprovázen například pohlcením nebo vyzářením elektromagnetického vlnění fotonu. Podle Bohrovy podmínky je energie fotonu právě rovna rozdílu energie elektronu v počátečním a koncovém stavu. Není-li tato podmínka splněna, k absorpci fotonu nedojde. Děje, které jsme si ukázali, můžeme také graficky znázornit pomocí hladin energie. Trvalým přínosem Bohrova modelu je právě kvantování energie elektronu. Naproti tomu představa trajektorií elektronů musela být opuštěna z mnoha důvodů, mimo jiné také proto, že Bohrův model je plošný. Skutečné atomy jsou však prostorové útvary. Nedostatky Bohrova modelu odstranil model, jehož se ve vědě užívá dodnes. Navrhl jej v roce 1926 rakouský fyzik Schrödinger. Jeho model atomu vodíku je matematický, méně názorný než Bohrův. Oproti Bohrovu modelu, který ukazoval pohyb elektronu po trajektoriích, udává jen pravděpodobnost, s níž se elektron vyskytuje v různých místech v okolí jádra. V základním stavu, tradičně označovaném symbolem 1s, je tato pravděpodobnost největší těsně u jádra a ubývá ji všemi směry stejně. Proto se atom vodíku ve stavu 1s také znázorňuje pomocí koule, mimo níž lze elektron najít jen s malou pravděpodobností. Obdobně je tomu s atomem ve stavu 2s. Stavu 2p také odpovídá energie E2, ale protáhlý tvar zvýrazňovaný schematickým zobrazením. Různá rozložení pravděpodobnosti jsou důležitá při výkladu chemické vazby mezi atomy. Kvantový přechod, například ze stavu 2p do stavu 1s, je doprovázen vysláním fotonu o energii E2 minus E1, obdobně jako v Bohrově modelu. Schrödingerův model atomu s více elektrony, jako příklad vezměme 11 elektronů atomu sodíku, se také nazývá slupkový. Elektrony jsou rozloženy kolem jádra v kulových vrstvách neboli slupkách, jak opět vidíme v řezu. Podle Bohrova modelu by tyto elektrony obíhaly kolem jádra po kružnicích, taková představa však neodpovídá poznatkům moderní fyziky. Sledovali jsme dlouhou a složitou cestu k pochopení stavby a vlastností atomů. Filozofové už ve starověku dospěli ve svých úvahách k existenci nejmenších částic a dali jim jméno atomy. Na počátku 20. století Thomson správně usoudil, že atomy nejsou jednoduché, neboť obsahují elektrony. A Rutherford objevil atomové jádro těžké a nesmírně malé. Záhadou však zůstala stavba elektronového obalu. Trvalým přínosem Bohrova modelu bylo kvantování energie. Naproti tomu trajektorie elektronů musela současná fyzika opustit, jak ukazuje Schrödingerův model.